Nečekaný obrat nastal ve vyšetřování vraždy 22-leté ženy ze Štoutova u Žlutic na Karlovarsku. Před 14 dny je mačetou zabil podle všeho její o 13 let starší přítel. Mohl ale trpět duševní nemocí a vraždit v nepříčetnosti. A teď další zpráva, která rozhodně nepotěší. Pohonné hmoty na tuzemských čerpacích stanicích dosáhly historického maxima. Průměrná cena nejprodávanějšího benzínu Natural 95 se už totiž přehoupla přes 38 korunovou hranici a na dálničních tazích pak mnohde stojí litr Naturalu dokonce i bezmála 1,40 korun. Pumpaři tvrdí, že levněji to nejde. Cena ropy na světových trzích roste. Ojedinělý zásah mají za sebou profesionální hasiči ze Semil. V obci Nová Ves nad Popelkou spadl do studny kůň. Zhruba 10 záchranářů pak hodinu bojovala o jeho život a při zásahu museli hodně improvizovat. Úsilí se ale vyplatilo. Tříletý valach Filip byl zachráněn. Dobrý večer, tady je Nova Markéta Fialová a noční televizní noviny. Pojďte se podívat, co je nového. Jen velmi těžko se Slavíkovice na Třebíčsku vzpamatovávají z velké tragédie, která se tam udála a o níž jsme vás informovali včera. Přímo na ulici tam místostarosta obce zastřelil samopalem svou ženu. Za vším je podle pozůstalých manželská krize během rozvodového řízení. David Rath přišel o možnou vstupenku na svobodu. Šéf nadačního fondu proti korupci Karel Janeček odmítl za Ratha složit 14-milionovou kauci. Americká NASA si vydechla. Vozítko Curiosity, jehož hodnota přesahuje 50 miliard korun, má za sebou první testovací jízdu a zvládlo ji s úspěchem. Po povrchu rudé planety ujelo první metry a otočilo se. Na planetu Zemi z celé akce samozřejmě poslalo fotografie. Vyděrači v případu vraždy Aničky Janatkové hrozí vězení. Jan Zita tehdy sliboval zoufalým rodičům pohřešované dívky, že když mu zaplatí 250 000, vrátí se Anička domů. Soud jeho chování potrestal podmínkou, ale Zita se nechoval, jak měl. Soud na něj proto vydal příkaz k zatčení a pátrala po něm policie. Teď se přihlásil sám. A další zprávy teď v krátkém sestřihu. Velmi příjemná povinnost dnes čekala na naše olympioniky. Na hradě je přijal Václav Klaus. Prezident sportovcům poděkoval a předal jim pamětní medaile. Zároveň v žertu řekl, že na jejich úspěchu má taky trochu podíl. U předávání medailí chyběly oštěpařka Barbora Špotáková, překážkářka Zuzana Hejnová a tenistky Hradecká a Hlaváčková. Atletky kvůli účasti na diamantové lize v Lausanne a tenistky kvůli turnajím v USA. Podvodníka, který se vydával za člena házenkářské reprezentace, dnes dopadla policie. Zdeněk Krčma od obchodníků z celé republiky opakovaně vylákal sportovní oblečení. Dnes ho na základě reportáže televizních novin poznala prodavačka v Trutnově a zavolala na něj policii. Nečekaný obrat nastal ve vyšetřování vraždy 22-leté ženy ze Šloutkova u Žlutic na Karlovarsku. Před 14 dny ji mačetou zabil podle všeho její o 13 let starší přítel. Muž totiž mohl trpět duševní nemocí a vraždit v nepříčetnosti. Policie ho zatím nemůže ani obvinit, ani vyslechnout. Podezřelý zatím zůstává v péči psychiatrů. Sousedé ho měli za zcela zdravého, žádné zvláštní projevy u něj nepozorovali. Podle psychiatrů to ale nemuseli ani poznat. Jihlavští kriminalisté už 8. den marně pátrají po pachatelích loupežného přepadení. Podle všeho několik ozbrojených mužů v kuklách přepadlo dodávku převážející peníze. Měli si odvést několik milionů korun. Policie prosí o pomoc i veřejnost. Už podruhé během jediného týdne dopadla policie v Pardubicích muže, který po městě psal na chodníky politická hesla. Malby psané vápnem mají až 20 metrů čtverečních a některé z nich nejdou vůbec smít. Majitelé chodníku teď chtějí po muži úklid zaplatit. Ojedinělou záchranu akci mají za sebou profesionální hasiči ze Semil. V obci Nová Ves nad Popelkou spadl do 10-metrové studny kůň. Zhruba 10 záchranářů pak téměř hodinu bojovala o jeho život. Museli nejenom odčerpat vodu ze studny, ale také zvířeti vyměňovat vydýchaný vzduch. Tříletého valacha Filipa se ale nakonec podařilo zachránit. Téměř 100 policistů dnes zahájila v 10. pražské části rozsáhlou bezpečnostní akci s názvem Domino. Pátrají po kradených věcech v bazarech, pohledaných lidech, nelegálních imigrantech na ubytovnách nebo i porušování zákona v hernách. Německem otřásá rodinné drama, které skončilo smrtí 4 lidí, včetně 2 dětí. Masakr přežila jen roční holčička, kterou otec před vraždami a sebevraždou odložil v babyboxu. 4 lidské životy vyhasly jen kvůli rodinným dluhům.
Američané mají nového miláčka. Je jim kozel, který bez zaváhání zvládá to, na co si mnozí z nás netroufnou. Rohatý přežvíkavec jezdí na skejtu a po výšce své majitelce dokonce i poděkuje. Tak ode mě už se dneska víc nedozvíte a v tuto hodinu už vám popřeji jen a pouze dobrou noc.